Nazdar, čau, vítám vás u našeho podcastu z kotle, dneska z pohodlí domova, někdo dokonce leží i v posteli, tam zdravím pana Chytrýho. Je tam s náma Čížason, jo, z domova, s nějakým prosečkem, a mezi náma vítám i Martina Kurku, SLO České reprezentace, protože vám řeknu, budeme se bavit nejdřív o repre, nebo vlastně dneska hodně pořád o repre, ale probereme to z fanouškovského hlediska na začátku a pak si rozebereme i tu hru, i to, co se děje na svazu kolem trenéra v realizačním týmu a tak dál, a tak dál. Vidíme vás i v chatu, tam nám můžete napsat, jestli se vidíme, slyšíme. To mám vždycky rád. Jo. Ahoj, ahoj, jo. Tak snad to všechno funguje. Hele, tady letec, zdravíme letce. Takhle tam občas můžu ukázat někoho z chatu, kuci. Postoupíme my s Albánci, letec. Tak Martine, já bych hned měl na tebe otázku. Jak se ti líbilo to fandění v Plzni? Protože já mám pocit, že jsi to dokázal a že česká reprezentace asi teda fakt díky tobě prostě měla konečně po dlouhý době ultrasácký kotel a bylo to skvělý. My jsme tam s Čížou byli, dneska je venku video, takže se lidi na to můžou i podívat. Jak jsi s tím byl spokojený? Tak nejdřív ahoj kluci, děkuju za pozvání. Ahoj, ahoj, fanoušci český repre, doufám, že vás je hodně. Kolik na nás kouká, víte to? Nevím. Jak se mi líbilo Plzně, nebo jak to bylo? No já jsem strašně rád, že se nám vlastně povedlo nějakým způsobem zorganizovat kotel, organizovaný fandění. Bylo to, myslím, na začátek povedený. Doufám, že to posuneme ještě dál, ale to hlavní díky patří samozřejmě Plzeňákům, patří obrovský díky plzeňskému SLO, který mi s tím strašně moc pomohl. Pomohl mě napojit se na Plzeňáky a vlastně zorganizovat dvě schůzky, které předcházely tomu zápasu v Plzni. Obrovský dík vlastně patří i kolegovi Jakubovi Skořovi, bezpečnostnímu manažerovi, který nám dal veškerou podporu pro to, aby to všechno dopadlo. A vlastně velký díky patří i ostatním táborům, který se přidali. A bylo jich fakt hodně. Takže za mě dobrý začátek. Doufám, že se nám podaří v tom pokračovat, že už se nestane, aby na zápase národního týmu nebyl organizovaný kotel. Hmm. To je můj cíl. Určitě, ty mávačky, choreo bylo, krásně se furt fandilo, lidi stáli, takže vlastně, bylo vlastně nejdůležitější vyčlenit ten sektor pro to? Nebo vlastně asi práce s lidma, viď? Domluvit lidi. Hele, pro mě je hrozně důležitá ta komunikace vlastně už dlouho před zápasem, už příprava ticketingu, jasně komunikovaný, kde ten kotel bude, a to se všechno tady povedlo. Od fotbalové asociace jsem dostal maximální podporu, takže to jsou ty kroky. Ten zápas se připravoval, když ne několik měsíců, tak několik týdnů. Já jsem do Plzně jel dvakrát. Vlastně už před začátkem toho ticketingu se jasně řeklo, chceme kotel, bude tam, budeme to komunikovat, a pak to bylo jenom na těch fanoušcích, no, na těch ultras místních, aby tu nabídku přijali, což udělali, a dopadlo to super. Tady jako já bych chtěl hrozně říct, že to já jsem někde na sociálních sítích zaznamenal i nějaký takový jako keci, jestli to nebylo zaplacený, jestli to nebylo nějak, nevím,
No, zaplacení tak absolutně, absolutně ne. To prostě musí vzejít ze spodu, musí to přijít od fanoušků, my tomu můžeme akorát pomoct a neházet jim klacky pod nohy, což se neděje za mě. Perfekt, perfekt, super. Trošku to odlehčím jenom, co jsi říkal na tu pouštěnou diskotéku do té děkovačky. A nebylo to ještě všechno úplně perfektní. A já jsem upřímně něco takového nečekal, že se může stát. Kdybych to jenom trošku tušil, tak jsme s tím něco udělali. Příště se to nestane. Ty s tím máš takovou práci, všechno super, všechno to dopadlo a pak ti tam někdo pustí prostě do toho tu hudbu. Ale to jenom tak odlehču, to zlehču, jo, Ale ale... ne mě, fanouškům, fanouškům. Jo, ale víš, že to úsilí trošinku to. Hele, prosím tě, a zeptám se, hrozně by nás zajímalo, jak to probíhalo v Albánii na Air Albania Stadium a vůbec ve městě. Prej tam se mi včera říkali v kotli tam ty kluci, já jsem se s nima bavil, že byl i pochod městem a že to prej bylo bezvadný. Takže i z bezpečnostního hlediska jako Tirana v pohodě? Hele, samotná Tirana, já jsem se tam cítil bezpečně. Já jsem to tam moc po městě nenachodil, protože jsem měl nějaký samozřejmě povinnosti, ale cítil jsem se tam bezpečně. Začíná to být moderní evropské město. Samozřejmě to má určitý specifika. Něco jiného pak byl ten zápas a organizace toho zápasu, ale mně se tam líbilo. A co se toho samotného zápasu a příprav, tak vlastně i na tenhle ten zápas jsme se připravovali. Chtěli jsme domluvit meeting point, chtěli jsme domluvit hospodu, chtěli jsme zkusit pochod a vlastně se to všechno povedlo. Hospoda byla super, tam jsme vlastně dostali doporučení od albánské strany. Já jsem byl trošku opatrný, tak jsem si něco zjišťoval o tom místě a protože mám skvělé vztahy s SLO Feyenoordu Rotterdam, tak jsem neváhal mu zavolat, protože jsem zjistil, že tam sami šli do té hospody, do toho baru, tak mě to bylo doporučení, tak jsem pak neváhal a vlastně jsme to komunikovali, že se sejdeme v té Meduze, což je irský bar. Byl dostatečně velký, byl super, možná trošku dražší, ale fakt v pohodě. Oni se na to připravovali úžasně, vlastně tam číšníci, barmani byli v českých dresech, takže já jsem se tam cítil fakt dobře. No, zavřeli tu ulici, ve který ten bar byl, což bylo taky jako super a pak i za pomocí speakera jsme zorganizovali sraz před hospodou a samotný pochod. Tam hrozně pomohlo, že vlastně vyrazilo relativně dost fanoušků českých do Tirany. A pokud se nepletu, tak do našeho sektoru se prodalo 465 vstupenek. To je slušný. Bylo víc, ale to číslo mně přijde docela dobrý. A vlastně ani nevím, kolik šlo pochodu. Normálně bych si lidi spočítal, ale tohle se nedalo spočítat, tak já nevím, 100, 200, 250, něco takového. A já jsem si pochod užil a podle mě to byla největší zábava celého výjezdu, pochod a stadion. No pak tam asi nebylo slyšet slova vlastního, co? To byl rámus, nebo aspoň v televizi to tak znělo, ten. Tak Albánci jsou dobrý, no, jsou dobrý teďka. Stadion byl vlastně super, já bych ho srovnal s Edenem, možná trošku větší, takže podle mě dobrá akustika, jo, byli dobrý. Tak tam se hrál to finále konferenčky, ne? Tak ten stadion musí odpovídat jakoby i tomuhle standardu. Stadion odpovídal, co moc neodpovídalo je organizace a pořadatelé a to bylo děsný. To bylo furt děsný, jo. No, jasně, oni i vlastně pod
vlivem nebo se zkušenostmi z toho zápasu s Polskem, tak to šíleně zpřísnili a vlastně jsme to sice komunikovali, ale stejně jako brát mince a pak, když si kupuješ pivo uvnitř sektoru a vrací ti mince, prostě na hlavu postavený. O tom jsem slyšel. Vlastně některým fanouškům chtěli vzít i klíče od hotelu a tak dále. Tak naštěstí já jsem byl u vchodu a ty klíče jsem si vzal k sobě a nepřišli o ně, ale přišli o elektronické cigarety, o powerbanky a o spoustu peněz drobných. Takže v ulicích prostě před zápasem z bezpečnostního hlediska jako ty Albánci po těch našich nešli a bylo to v pohodě. No já jsem to nezaregistroval, já vím, že tam některý fanoušci přišli o vlajky, tak tam nějaký něco jako bylo, ale to já jsem se dověděl až zpětně. Před zápasem a na zápase jsem vlastně o těm nevěděl, takže nevím o ničem. Super, a můžu se zeptat, co se chystá v Polsku? Jestli máš nějaký plány, si můžeš prozradit, co tam čeká fanoušky, asi se tam chystá i docela dost lidí. No já doufám, že vyprodáme ty naše sektory. Kolik to je? Je to 2500 míst v tuhle chvíli. Takže podle toho, jak mě drnčí telefon, tak věřím, že o to zájem je. Hodně lidí, fanoušků mě volá, ptá se na informace a zjišťují, jak to je. Takže snad to vyprodáme. Chystá se fanouškovský vlak. Ty detaily půjdou ven brzo, věřím. No, speciál z Prahy přes Ostravu předpokládám do Varšavy. Ty prďo. A počkej, a na to se kupujou nějak speciálně, nebo to se ještě neví, jo? Lístky nebo... Hele, detailní informace půjdou ven a bude komunikovat s vás. Takže vydržte. Jo. Čas to půjde ven. Já bych tam měl bejt na 99%, ještě furt čekám, musím něco vyřešit, ale měl bych tam být taky, těším se na to moc. Ten stadion je veliký. Hele, obrovský, je to, nevím, něco, necelých 60 tisíc, jestli se nepletu, něco takového. Je to skvělý termín, je to 17. listopadu, to znamená pátek, svátek, pak víkend. Já se na to těším. Doufám, že to bude dobrý. Tak jako Poláci jsou skvělí, půjde o hodně všem. Je to důležitý zápas. Emotivní. Polákům už ne. Už jim... Už, ale... Jo, ještě můžou. Nebo prestiž. Nemůžou být druhý? Můžou. Můžou? Můžou. To bych se na to podíval ještě. No, to se podívej. To se podívám, to je dobře. Hele, Martine, ještě se zeptám, chystá se i pochod? A nebo nějaký ten meeting point, to lidi někde zjistějí? Hele, a já bych chtěl jít pochod, jasně, že jo. Pochody jsou zábava. No jasně. A kde lidi můžou zjistit, prostě kde se v té Varšavě všichni sejdeme a tak? Ale to jsou věci, které ještě nejsou rozhodnuté. Je to o tom se domluvit i s aktivníma fanouškama, i s polským SLO, se kterým jsem v kontaktu. Takže včas zveřejníme, ale určitě se o to pokusím. Dobře. Ještě poslední věc, zeptám se, jak bychom nalákali do Olomouce na možná rozhodující zápas s Moldavskem o postup, co se bude dít v Olomouci, bude kotel, bude sektor pro aktivně fandící vyhrazený? Hele, to samé, co jsem udělal před Plzní, tak plánuju i před Olomoucí. Vyrazím do Olomouce, vyrazím do Ostravy, pokusím se sejít
se všema aktivníma skupinama na Moravě a my jako Plzeňáci nasadili nějakou laťku a byl by super, kdyby ultra skupiny na Moravě to posunuli o level vejš. Uměj to. Ale v tuhle chvíli nevím, já doufám, že jo. To je skvělý. Jako ta tribuna, což je vlastně sektor LL na severní tribuně, tak chachaři tam dokážou udělat velký věci. A vlastně i v Albánii byli chachaři, byli kluci z Brna, ze Zlína, takže věřím, že se ukážou v velkém počtu. Myslíš si, že pak bude v budoucnu něco vytvořit takový jako třeba Federu nebo na Letný, jako až se budou hrát ty velký zápasy, třeba baráž v březnu. Dáváš si takový ten cíl prostě na to? Tak fanklubu už se povedlo udělat choreo na tribuně Sever. Tak proč ne, no? Ale je to složitější. V okamžiku, kdy nebude spolupracovat ten domácí klub, který ten stadion zná, má tam to zázemí, ví to, je tam taky nějaký určitý respekt těch ostatních skupin, jako byl by absurdní, kdybych choreo na tribuně Sever nebo na Letný dělal někdo jiný než ten místní klub. Za mě. Takže v Olomouci s Moldavskem to mají v hlavní roli Sigmáci. Sigmáci, ale tam je to trošku jiný, protože ten kotel za brankou, tak je vlastně sektor hostů, když hraje Ostrava. Tam já si to dokážu představit, že by to Vlajkonoši, Chachaři nebo někdo jiný mohl si vzít za síť. Je to trošku jinak, než třeba bylo v Plzni, nebo když to je v Edenu. Ale uvidíme. Fakt nevím. Já za sebe můžu říct, že rozhodně nebudu lenět a sednu na vlak a vyrazím tam. Doufám, že mě přijmou. Super. Fakt to mělo koule v té Plzni. Čiže jak se ti líbila atmosféra v Plzni? Byl jsi tam? Řekni nám to k tomu. Byl jsem tam. Líbilo se mi tam. Já byl nadšený ze Spilky. Fakt po dlouhý době jako Plzeň, jako Křen. To pivo. Stadion pěkný, klobása výborná, v mističce, třeba pro velký gurmány na Spartě, to svět neviděl, to jsou takový dobytci, tak tam mají normálně plochy ptáci, takže se ti to různě kutálí, tady v té mističce skvělý. Líbilo se mi i, já tomu říkám, Borussia Dortmund choreo, jak tam vyjel ten znak národní, škoda, že ta tribuna není větší, super. Že to mohlo věc víc. Fandilo se, bylo to skvělý, bohužel já jsem seděl v údolí ticha. Takže když jsme tam třeba s tvým tatíkem zkoušeli tleskat nebo fandit, tak se na nás koukali, jestli jsme nepřijeli třeba od někud jinut, jestli jsme zdraví. Takže to bych si příště rozmyslel a rozhodně bych se směřoval spíš někam k tomu kotli a nejlépe do toho kotle, protože já jsem fandit chtěl. Ta první půle byla z mýho pohledu dobrá v tom, že byly šance, tlačili jsme nějakým způsobem. Bohužel ta efektivita byla nulová. Pak ještě si myslím, že tomu kotli trochu nepomohlo. My jsme seděli v rohu dole u fanoušků hostů, který byli na hlavní tribuně nahoře. Byli to skvělí chlapíci, který jsme pak potkali, to jedno. Ale myslím si, že ta hlasitost těch kotelníků a kotelnic nebyla tak slyšet, protože ta hlavní tribuna, která byla teda za mě až zajímavě prázdná na některých místech, tak je docela vysoká. A podle mě ta akustika není úplně ideální, pokud fandí bohužel jenom ten kotel. Naproti teda u hostů kotle, tam se snažili taky něco vyvolávat, chlapci a děvčata, ale bohužel tam, kde jsme seděli my, tak se nikdo nepřidával. Seděli tam takový ty páprdové s podsedátkem Viktoria Plzeň, s mikinou Viktoria Plzeň a odškrtli si, že byli na reprezentaci. Nešvar. Počkej, ty jsi tam nadával tomu Spartianovi, nebo v tom videu. No, jasně. Pak jsme ho potkali, já jsem mu řekl, že jsem ho trochu vyhejtoval, že aby se nedivil, když ho někdo zatáhá za vousy, protože chodí tam hrdě s mikinou Sparta. Není dobrý na reprezentaci.
Jako viděl jsem tam starý kotelníky plzeňský, který měli ultra z Plzeň na zádech, OK. Akorát prostě pak já bych měl problém v tom kotli stát vedle někoho, s kterým vlastně klubově, jako máme svoje firmy, když to řeknu jako drsně firmy, ale v tu chvíli, kdy jsme na české reprezentaci, upadl mi korek, tak vlastně ta firma je Česká republika a já, ta hrdost, no ono se to, to se musí pěstovat nějak, to je na jinou debatu asi, to se musí pěstovat od začátku v dětech a pak to přeroste třeba i do toho sportu, ale to je něco jiného. Každopádně, atmosféra se mi líbila po dlouhý době, co jsem byl na český repre, hrozně, nikdy bych to býval neřekl, že to řeknu, jo. Ale děkuju jako Plzeňákům a všem z jiných klubů, který tam přijeli a udělali tu atmosféru, která v téhle době, nebo dejme tomu, že to není ideální a oni přesto přijeli, udělali a jo, bavilo mě to, pivo bylo skvělý, pak jsme kecali s těma Féřanama. Já, Martine, ti chci ještě jednou poděkovat, že prostě do toho jdeš, no. Víc takových lidí, jako seš ty. No. Ale děkuju. Já jestli můžu ještě na závěr. Pište si o vstupenky na Polsko na e-mailu vstupenky@fotbal.cz a vůbec jako fotbal.cz, tam jsou linky na ty vstupenky na Moldavsko. Pojďme to vyprodat. Pojďme to vyprodat a přijďte všichni. Za mě prostě musíme postoupit na Euro a musíme pomoct klukům. Jako. Hele, ty pochody v tom Německu, těma městama, prostě to Euro, to bude plný hospody, prostě já to miluju, ty turnaje, to musíme prostě. Ať je na lavice, kdo chce, jak to prostě dáme. No. Jasně. No a ještě jednu věc a já budu zveřejňovat všechny ty informace na mém Twitterovém účtu, tak tam najdete ty fanouškovské informace u mě na Twitteru, takže kdo chce se přidat, tak sledujte mě na Twitteru. Uvidíme se ve Varšavě. A pak v Olomouci. Super. Super. Martine, díky moc. Vidíme se ve Varšavě. Snad v Olomouci ještě. Děkuji za pozvání a díky za skvělý video. Děláš skvělou práci, Vojto. Díky. Díky, kluci. Neblázni, to děláš ty. Díky, ahoj, čau. Martine, měj se, čau, čau. Martine, díky, ahoj. Tak chlapci, je to na nás teďka. Jo, já nás dám takhle. Ještě se má, mám pro vás překvapení, ještě se má někdo přihlásit. Šilhavý. Aha, já myslím, že nám ukážeš prsa. Já. Ne, počkej. Tak hele, Kurník, jak jsme tam všichni tři, takhle to je blbý, dám nás tam třeba takhle, jo? Ne, to už je čiže moc velký, na to se nedá koukat. Nesledujeme ještě čtyři. Hele, pan chytrej, Libore, ty jsi mlčel, tak pojďme na to, podle mě máš určitě nabito. Viděl jsi tiskovku, viděl jsi zápas v Albánii, pojď do toho. Teďka jdeme řešit fotbal, jdeme řešit hru, jdeme řešit lavičku. Je toho hodně, no. Hele, bohužel viděl jsem zápas v Albánii, po druhém gólu jsem to vypnul, viděl jsem zápas s Fajerama, zaplať pámbu, ne úplně celý, protože jinak už bych měl bílou hůl a slepeckýho psa. Viděl jsem tiskovou konferenci a moje rezime z toho je takový, že ačkoliv jsem byl rozhodnutý do Polska a docela jsem se na to těšil, suprový termín, myslím si, že to tam bude hodně fajn, co se týká atmosféry, tak prostě do Polska nepojedu, protože mi to přijde jako příliš velká ostuda, abych za to chtěl utrácet peníze. Myslím si, že pro ně najdu jiné využití. Podívám se na to v televizi, ale dokud tam bude to, co tam je a dokud se k tomu nároďáku, který má být výkladní skříní fotbalu, budou chovat tímhletím způsobem, tak za to nehodlám utrácet.
Na jednu stranu už to slyším, je to blbý vůči těm hráčům a podobně, nicméně ty hráči se na tom podílejí taky, viz vyjádření pana Součka o tom, jak by vlastně oni sami chtěli rozhodovat o tom, kdo bude trenérem a podobně. To je tak strašně absurdní, že já si vůbec nedovedu představit, kdyby tohle to zkusil frajer v Anglii, kde hraje, kdyby tam zkusil vysvětlovat, že bude rozhodovat o tom, kdo je trenérem ve Zemu. Jako. To by se ani nestihnul doma zabalit, tak by ho hnali rychle. Nebo šéfovi Fergusonovi. Hele, to by byl takový fan, to by zase bylo rozbitý v obočí jako Cristiano tenkrát Manchester. Jo. A to prostě, tohle je tak strašně absurdní, nevím, nechápu to, jo, a v okamžiku, kdy prostě na lavičce máme trenéra, který se sám vyjadřuje ve stylu, že mu vlastně úplně fouk, jestli tam teda jako bude nebo nebude, že vlastně počká, co mu k tomu řeknou a jestli teda mu další výplata přijde nebo ne, tak je to šíleně smutný a prostě dehonestující vůči český fotbalové historii a reprezentační historii. A je mi z toho, nevím, jestli smutno nebo nablití, možná se to tak nějak střídá, ale aby jsme vlastně byli spokojení s tím, že jsme porazili 153. Nejhorší stát ze 155 gólem z penalty, tak to je prostě strašně, strašně absurdní. A vlastně, když si člověk uvědomí, že tahle výhra nad prostě bandou vedlibářů ve spojitosti teda s tím, že Poláci jsou natolik marní, že nedokážou 130. nejhorší stát porazit, to je Moldavsko, tak tohle to udrží našeho reprezentačního trenéra, jo, to prostě, a pak ještě Pouse, který se tam válí, jak vyvržený orvaň na té tiskovce, to je prostě, sedíme v hospodě a povídáme si o fotbale, jako tímhle tím způsobem to tam vypadalo. A on tam dokáže říct, že vlastně za ten týden, který od té Albánie uplynul, nebo za mě teda ještě za delší dobu, protože tohle už se mělo řešit před daleko delší dobou, tak vlastně oni nevymysleli žádné řešení, neudělali vůbec nic a furt čekají, až jim k tomu šilhavě něco řekne, no co by jim pro boha řekl, no tak kluci, když mi bude chodit výplata, tak já to teda dělat budu, jo. Jo, to prostě ne, za mě ne. Souhlasím s tím, že Šilhavej tam měl zůstat i na ty fajery, za dva dny prostě reprezentačního trenéra asi sehnat nešlo, nebo určitě sehnat nešlo, ale dneska mělo padnout jednoznačné rozhodnutí a Šilhavej měl být odvolaný. Za mě s řešením na dva zápasy, s instalováním Trpišovského jako dočasného trenéra na ty dva listopadové zápasy. Je to trenér, který mu rukama prošlo, já nevím, 15 hráčů současného nároďáku. To znamená, ty hráči vědí, co ten trenér po nich bude chtít, vědí, co se bude hrát za systém, nemusím složitě nic vysvětlovat a podle toho, jak by ty dva zápasy dopadly, tak následně by se řešilo nějaký dlouhodobý řešení, ať už teda co se týká Trpiše nebo někoho jiného. Za mě, pokud tam bude někdo jiný, tak to musí být trenér venku, který není prostě tím naším bahnem protažený a nenechá si tady diktovat od agentů, koho má povolávat a podobně. A v tuhle chvíli oni už se sami zase vyjádřili, že vlastně zahraničního trenéra řešit nechtějí a zase se tam budou točit ty samý jména. A já mám respekt vůči Haškovi jako bývalýmu reprezentantovi, ale ten člověk 15 let nikde netrénoval nebo trénoval tamhle někde ve Ploudáře, tak asi úplně to nebude trenér, který je schopný zachytit současné trendy a moderní fotbal a podobně. A už tady zase melu 10 minut, ale ty vole, já bych o tom fakt dokázal mluvit 2 hodiny, protože já jsem tak strašně prostě z toho úplně hotovej, jo. Dobrý. Já bych chtěl přivítat Lukáše. Čau, Luky, ne? Čau, Luky. Já zrovna jsem si říkal, jestli jsem si zapnul správný pořád, když jsem tě slyšel poslouchat. Jeho pana chytrýho one man show. Jinak mimochodem pan chytrej mohl být, byla to taky jedna varianta, nebo počkej, já přivítám Lukáše, nazdar Lukine, Lukáš Bohemák,
taky už byl jednou nebo dvakrát u nás podcastu, byl s náma v Plzni. Hele, jak se tobě líbilo v Plzni a ta atmoška a Fočus? Plzni se mi líbilo, atmoška se mi líbila, první poločas i fotbal a pak už to byla velká bída. A byla to fakt jako křeč a čím dál tím větší, pak nás vysvobodila ta penalta, no. Takže takový nemastný, neslaný. No. Zas na druhou stranu, kdybychom na začátku dali z jedné z těch šancí góla, že ty šance byly, tak to asi bylo o něčem jiným. I ty kluci by si víc věřili a dopadlo to, jak to dopadlo. No. Já jsem chtěl říct, že byla dneska ta tiskovka, že jo, ten výkonný výbor tam toho Šilavýho nechal. Chtěl jsem říct, že pan chytrej asistent Šilavýho byla taky varianta, že by, já jsem to snad tomu věřil, tyjo, že to nakonec tak dopadne. Tyjo. Nakonec no hele, ono se tak nějak povídá, že vlastně zápasovou taktiku a strategii a podobně, že dělá on, jo, že Šilavý je tam jenom, já nevím, v tom případě na co, jo? Protože on úplně není hecíř, nebo jo, jako nevím vlastně, co tam ten člověk teda dělá. Já si teda myslím, že to je daleko jednodušší, protože jako po tom zápase jsme si říkali, že toho Šilhavýho asi odvolat musí, to si mysleli všichni. Na druhou stranu, jestli mu měli dát 6 milionů, tak se sejde parta, řekne, že nebude na prémie a ten Šilhavý ti taky sám neodstoupí, že jo? Tak jako... No proč by to dělal, když v tom ty prachy má, že jo? No. Ty vole, jak on řekl, máte chuť pokračovat po těch fajerech? A, no musím, mám smlouvu. No. To je prostě šílený. Tak, no. Ty vole, ještě jsem to viděl ráno, kdybych to viděl večer, se poseru. Jsi to viděl ráno, a to viděl večer. Ty vole. No, dobrý, no, ty vole. No tak teď mi řekněte, uděláme rychlou anketu. Máš Šilhavý pokračovat? Ne. No, pokračuje. My to nerozhodneme. Pokračuje, no. A váš názor? Oni, a já jsem to tak jako postřek jenom okrajově, on dokonce kvalifikace a pak je to na nějaký oboustranný dohodě nebo něco podobného. Ne? Oni mu pozměnili smlouvu, což jako ten člověk, kdyby měl nějakou i sebeúctu, oni mu vlastně řekli, hele, my ti vlastně ani moc nevěříme. ale teda jako vlastně nemáme jiný řešení, tak si tě tady připravím, aby jsme tě mohli vyrazit, jako. To prostě je šílený. Do toho nevidíme, on určitě nemohl jen tak souhlasit s tím, že mu změnějí smlouvu, kterou předem podepsal. Tam oni to odsouhlasili, oni to museli odsouhlasit, i ten jeho realizační tým odsouhlasil změnu téhle smlouvy, kde se změnila platnost teda do konce toho listopadu. No jasně, ale něco asi za to jim museli šoupnout, ne? No tak šoupnuli jim to, že ho nevyrazili teďko, ale přijde mu ještě jedna měsíční výplata, jako. No jasně, ale on, kdyby se tam držel zuby nechty, tak má těch 6 mega. No, kdyby řekl, ale nepodepíšu jinou smlouvu, nebo nesouhlasím s úpravou, tak asi to nejde jednostranně nějakým způsobem. No to jo, ale tak zase on zatím vidí to, že v okamžiku, kdy porazíme Moldavsko, tak jemu se automaticky, nebo v tu chvíli by ho nevyhodili, nechali by ho jet i to euro a máš tam nějaký další prémie, které jsou vyšší než těch 6 milionů, který by dostal jako padáka. Jasný, jo. Čížo, co ty si říkal na tiskovku? No to bylo hrozný, já souhlasím výjimečně s Liborem. Vlastně to, co říkal Libor, bych řekl já. Jen bych jenom dodal takovou zajímavost, že Fajeřanů je 51 tisíc. To je jen tak jako na okraj. A já mám než trenérů tady u nás. No. A já mám, no trenérů, každý soudnej člověk. Jo, ale on to říkal Felix Žluva. To je přesně obraz té společnosti. Každý, já třeba, kdybych ve firmě nebo kdekoliv, ty výsledky byly, jaký byly, valná část té firmy se mnou byla nespokojená, tak minimálně bych se nad tím zamyslel a když by ten tlak byl, jaký by byl, tak bych řekl, ano, dávám tu funkci k dispozici. Abych třeba té firmě ulevil, pomohl, abych třeba i ten tlak z těch hráčů nějakým způsobem, nebo teda z mých spolupracovníků třeba sejmu. Jo. Ale čiže ty zapomínáš na to, že tam je přece prej super atmosféra.
To říkají ty kluci, že jsou parta, že jsou kámoši. Jo. A Douděra pak dělá ještě přednášku třeba těm klukům z 21, jak správně válet sudy. Třeba. No, ale ne, ale já mám problém, já chápu, já mám problém s tím, že Šilhavý má nějakou partu svých kluků. Když někdo udělá nějaký prohřešek, tak ho doživotně vyhodí. Byť hraje Calcio, Serie A, dobře, nevíme. To mě taky štve, že vlastně se neřeklo, co byl ten důvod, že vyhodil Baráka, nebo že byl dočasně suspendovaný. Jo. A já to chápu, má nějakou kostru, miluje je. Ale pak, kdyby se třeba zaletěl podívat do Řecka, nebo zajel autem do Upěště, nebo do Maďarska, do 6. a 8. týmů ligy, nebo si zapnul jenom Live Sport a podíval se na výsledky a statistiky těch hráčů, jako je Brabec, Stronaty, tak by zjistil, že třeba v České lize, v Baníku Ostrava, v Liberci, ve Spartě, ve Slávii, najde opravdu čistokrevného stopera ve Spartě, který by byl schopný zahrát líp. Jo. Mě úplně jako fascinuje, že to hrajou dva defenzivní záložníci. K tomu Krejčí nemá podle mě jako takovou formu. A já jsem na něm viděl, možná jsem to viděl jenom já, že ho to v té repre moc jako nebaví. A to není jenom o něm, je to vidět na více hráčů. Víc hráčů a i vyjádření, mně se líbilo vyjádření Sadílka, že on není od toho, aby posuzoval trenéra. To je za mě správný přístup a to se vracím takovým oslým úzkem. To byl Libore, že Souček, jak může říct takovouhle věc, to, to prostě, to jenom takhle koukáš a nebo posloucháš, čteš a říkáš si tak do prdele, kde to jsme, ty vole. Jako jedeme si na nějakou team building nebo reprezentujeme zemi, reprezentujeme národ ve sportu, který je celosvětový fenomén. No ty vole, mě to prostě hlava nebere, jo. A že Šilhavej, já bych Šilhavým, tak prostě poděkuju a řeknu, hele, OK, beru ještě poslední zápas, chápu nějaký krizový řešení a potom zápase končím. Nebo bych to neřekl, ale potom po těch fárech bych řekl, děkuju, už nemám tomu týmu co dát, jsem hotovej, nezlobte se, pomůžu s něčím, s nějakou organizací do těch příštích zápasů, ale finito, lamore, nazdar, vole, končím. Protože nikdo už mu z toho českýho národa nevěří. Já obdivuju ty, co jedou do Polska. Já měl malýho červíčka, ale tím, jak tam dneska v tom gauči ležel Fousek, jo. A jestli jste si všimli, jak vzadu bylo to nabitý těma sponzorama, těma brandama, ani hovno, ty vole. Já kdybych sponzoroval tu repre, tak hned mu volám, proč jsem tam neměl plakát, proč jsem tam neměl tamhle, ty vole, tohle. Víte, to je hrozný, to bylo hoštaperský, teď on reprezentuje největší sport v zemi nebo prostě na světě. A ty vole, to je jak kdyby, já nevím, kdyby volili tady u nás v obci po 10. starostu, já nevím, jak to jako přirovnat, to bylo tak otřesný. Ta prezentace toho fotbalu je tak otřesná. Oni mají nejlepší produkt snad na světě a dělají z něj úplný dno, úplný, ale to není jenom ta prezentace, to je i, já si každý od Plárovi myslí, co chce, ale on, ten člověk má pravdu, jako, ty nám prostě jako totálně ujíždí, jako komplet vlak, ale total vlak. A ta, jak ten fotbal se to všechno vyrovnává, tak tady jsou ty bafuňářský nějaký zvyky a to už jsem zaběh, jinam už nechci povídat. To počkej, teď si se teda z toho, já ukážu jenom tu svou pomazánku. Jinak mimochodem, abych to trošku odlehčil, tak Lukáš je tady hlavně, protože je jeden z asi z největších expertů. Protože Lukáš viděl naživo zápas Bohemka Zlín. To bylo ještě horší než ta repre. Pojďme trošku od toho. Lukáš, řekni nám, jaká byla Bohemka ze Zlína. Já nevím, jestli se chci ještě k tomu vracet. Tam, jestli se bavíme o fotbale, tak asi tady ten zápas nemá cenu komentovat, protože tam fotbalovýho byla tak možná jedna akce, no, která byla zakončená malou domů. Jinak tam fakt nebylo nic, tam nebyly dvě přihrávky za sebou, bylo tam hodně takových těch lidí v těch žlutých drezech, který se tam váleli každou chvíli a k tomu bych se už nevracel radši. No. Myslím spolu... si, že si na té repre trochu spravím chuť, ale taky to úplně nevyšlo. No. Jinak já se ještě k tomu vrátím. Mě třeba, já bych neměl problém s tím, když třeba OK podej takovýhle výkon, vyhrajou, ale mě třeba vadí už u té nominace, jak je to všechno zdůvodňovaný, přesně to, co říkal Číža, že ty vlastně nevíš, proč tam tenhle hráč je, proč ne, oni si to prostě, jako furt si bere ty samý hráče, i ty, který nemají formu, nehrajou a to mi přijde, že si nedokáže nějak
zdůvodně, nebo prostě nevíme, proč tam jsou. Hele, ale byť on ty hráče ani nezná, nesleduje, byť v okamžiku, kdy se ptá středního záložníka před přátelákem, jestli by mu neodkopal pravýho beka, on mu řekne, ale já jsem to nikdy nehrál. On říká, ty to nehraješ? A je to reprezentační trenér překvapený, ty vole? Přece není normální. Všim si někdo třeba z reprezentace o tom, jak se daří Fridiasovi ve Švýcarsku, že hraje pravidelně za špičkový švýcarský klub a že mu to tam jde dobře a místo toho budeme povolávat. Cože? Já myslím, že řekneš v Liberci Fridiasovi. Ne, tak Kikin je něco jiného, ale Bráška jeho jako kope výborně v tom Švajcu. Proč ho neskusej? Jo, prostě my pro boha i na ty přáteláky povoláváme furt ty samý hráče. Souček musí hrát, i kdyby jsme hráli tamhle proti výběru Bužumbury, tak Souček musí odkopat 90 minut, protože to první, co Šilhavý udělá ráno, když před zápasem stane, že napíše na tabuli jméno Souček a pak vymyšlí dalších 10 lidí, kteří tam budou. Teď to přece není normální. Pak se divíme, pak najednou Souček jednou vypadne a budeme se divit a že nemáme náhradu a podobně. Od toho jsou probovat ty přáteláky a teď on neskouší ani v těch přátelákách a furt si tam tahá ty samý a ty, který mu tam prostě nadspou agenti. No, ono bychom možná zjistili, že tu náhradu máme a že tam je, ale on to prostě neskusí. No, pojďme se bavit o tom, koho byste tam viděli. Co měli zkusit, co měli udělat tady? Ruda píše, že jo, tady o tom, co tam vidíte teďka, že jo, že se ani Němců nevěří. Klidně tam ten Kalvach Schulz mohli být a... Kalvach měl být nominovaný, byl nemocný a omluvený, takže, ale no, s Schulzem souhlasím, Bucha, Frídek ve Švýcarsku, jo, prostě o pana Kvisa ani nemá cenu bavit, tam jako... To prostě ten místo toho, aby ho nominovali a hrál v základu, tak ho radši nevemou vůbec, protože není kamarád s nima, nebo já nevím, tohle to vyjádření, že je pomalej a pak nominujou Brabce, je úplně absurdní, jo. To... Ne, ani ten barák nebyl pořádně vysvětlený, že jo, proč tam není. Přesně tak. My nikoho jiného nemáme. Pořádně. Přesně, ta komunikace je přece naprosto šílená. Oni, ale teď si to dělají i pro sebe blbě. Kdyby byli otevřenější a normálně by to řekli, tak tady nemusíme řešit jako nějaký blbosti, vole, že do toho, oni nic neřeknou. Co? Že já bych tu reprem vzal. Já bych to vzal. Ty bys to vzal. Počkej, jak si to odhlasujeme tady. Ne, já jsem pro zahraničního kouče. Já jsem pro zahraničního kouče a to je Maxim Mededa, pan Lízátko. Pana Lízátka bych si vzal pro zábavu. Jinak bych se obalil opravdu lidma, kteří tomu fotbalu rozumí a klidně bych vystupoval v médiích. Romé, bych si na to troufnul. Tam nemáš co skurvit, jako když to vidíš, tak nemáš když jsem viděl ty děti, tak nemáš co zkazit. Nemáš. Tam jenom, když jsi trochu dobrý manažer, trochu dobrý psycholog, umíš ty lidi namotivovat, pak nebudeš mít pana chytrýho, to nemyslím tebe, Libore, ale myslím toho, co byl ten hloupej nápad, že bude chytrý trenér, tak budeš tam mít nějakého analytika, tak si myslím, že když se hlavy dají dohromady a umím být nestranej, co se týče nároďáků, a myslím si, že ale každý to jako vidí, nebo dosleduje i ty zahraniční soutěže, tak ty hráče vidí nějakým způsobem vystupovat a moje otázka je spíš, jak to, že jim to funguje v tom zahraničním kolektivu, přijedou do České republiky, jdou hrát za repre a nefunguje jim to. Vy třeba milovaný král, je to takový zvláštní, tak něco je asi špatně ve vnitřní repre nastavený, nějaký autority jsou tam špatně nastavený, jako celo... Je to tam prostě asi tam něco smrdí. Mně přijde, že tam ta autorita totiž není vůbec žádná, jo? Že prostě jedou na bázi, jsme kamarádi, ale to je fajn v okamžiku, kdy ten mančat je v nějakém laufu a daří se mu, ale ne v okamžiku, kdy je v takovémhle bahně, tak tam prostě musí být někdo, kdo trošku do toho šlápne a trošku jim něco řekne. Já si vůbec nedovedu představit toho Šilhavýho, jak je třeba motivuje a burcuje před zápasem nebo o poločase. Já si ho vůbec takhle nedovedu představit. Jako. No taky ne. Ono byla někde, tak, jak to byla nějaká motivační řeč, oni nahráli a to bylo vtipný. Tam motivační řeč v polském. To jste neviděli. No. To bylo příšerný. Jako. No. A ještě to dali jako na svaz někde na to, se tím prezentovali.
na sociální sítě to normálně dali veřejně, jakože to bylo super přece, ne? To bylo hrozně. Škoda, že mě ještě nepovolali. Ale ještě zpátky k té tiskovce, která teda pro mě dopadla docela jako, asi jsem to měl čekat, nevím, ale jsem z toho šokovaný, úplně znechucený. A ještě se, on tam používal ten Fousek jako takovou omluvu, že je až za 10, nebo už za 10 dnů se přece píše na kluby a dělá se nominace. A to tam jako zaznělo jako skoro největší důvod, že teďka přece do toho nemůžou sáhnout, protože za 10 dnů už se píše na kluby. To mi řekněte, jako kdyby měli nějaký plán, jako už, já nevím, kurva, vole, 14 dnů zpátky už asi bylo třeba něco špatně, jo? Hele, pojďme sondovat, kdyby tenhle ten to vzal, nebo tenhle ten. Ty vole, dneska měli normálně představit novýho kouče a bylo by to. Stálo by je to peníze, který samozřejmě, podle mě, jsou hlavní důvody prachy. No. Víš, co je možný? Že třeba měli kouče a neumí psát a nestihli by ho to naučit za těch 10 dní. Já už se nedívám ničemu. No. Ničemu. Hele, za mě v tuhle chvíli, když teda to takhle dopadne, já předpokládám, nebo jsem, jako, nebo asi spíš chci být optimista a věřit tomu, že prostě přes super silný a nabušený a špičkový moldavský manšaft zvládneme teda, je třeba 1-0 porazit, na to euro postoupíme, no tak je jasný, že teda se šilhavýho nezvládne. On tam zůstane, odtrénuje euro, odkončí po euro, tam s nějakou prémií a budeme se bavit za 3/4 roku, kdo by měl trénovat nároďák. Já už prostě tam konečně chci vidět moderního, asi zahraničního trenéra, typu je volnej bývalý trenér Rakova, říkají mu polský Trpišovský, pan Papšun. Za mě, dopadale, proč ne? Jasně, samozřejmě, že bude drahej, ale v okamžiku, kdy chceš jezdit rychle v autě, tak prostě za něj taky musíš něco zaplatit. Tak ať mi nikdo netvrdí, že fotbal prostě na tohle to nemá peníze a že by to nedokázali zaplatit ty sponzoři, kdyby viděli, že se tím zvedne ta značka, kterou prostě, za kterou oni jsou vidět, a nečekám, že přivedeme někdy super špičkovýho zahraničního trenéra, já nevím, asi jedno, advokáta a podobně, na to asi fakt nemáme ani jméno, ani prachy, ale prostě trenéra, který je kvalitní, tu kvalitu prokázal, ale nemá zas tak špičkový jméno, aby prostě byl v těch penězích úplně mimo realitu, tak prostě na to bychom možnosti mít měli, a pokud ne, tak jenom kvůli tomu, že prostě tam ty prachy asi, já nevím, žerou, nebo nevím, co tam s nima dělají. Mimochodem, bavíme se o euru, který bude hrát 48 týmů, ne? Nebo 36? 36 vlastně. 36. Skoro každý. No. Můžu? Ano. Můžu? Tam padlo zajímavý v chatu jméno. To jméno si já dovedu u český repre představit, akorát si ho dovedu představit. Já to tam dám, kdo to říká? Když nebude předseda ČMFS Fousek a jeho tlapková patrola. A to je Nedvěd. Dovedu si Nedvěda představit jako manažera českého národňáku, ale za předpokladu, že Fousek a ta jeho partička prapodivných bafuňářských lidí spojený i s politikou tam prostě nebude. Jinak toho Nedvěda si tam dovedu představit. Já jsem dovedu dokonce představit jakoby skoro většinu té party. Bylo by zajímavý, kdyby tam byl vlastně Poborský, Nedvěd, má Čech. Licenci. To, nikdo z nich není trenér. Nejsou vůbec ne, já bych ne, jako Nedvěd, týmu. Nedvěd by, jasně, nějaký manažer nebo něco takového, který by přesně u těch hráčů by měl autoritu, přesně, ale tak. Asi ne trenér. No. No to ne, já myslím jako ten manažerský tým, jo. Že Čech, když si to vem, tam ta generace jako vygenerovala poměrně, a ten Čech je hodně inteligentní člověk, že jo, nebo ten Nedvěd má nějaký zajímavý angažmá v Juventusu, to je jedno, jestli čistý nebo nečistý, ale je to furt nějaká ikona, je to člověk, který přesně ty hráči by za ním šli, věřím tomu. To je prostě daný. Ale bohužel tyhle ty lidi, co já zase vím od jednoho mýho známého z práce, co hraje za Chabry, FC Vladimír Šmicer, Přebor,
tak prostě Vláďa Šmicr jako není moc nakloněný tomu Fouskovi. A i tadyhle ta garnitura těch skvělých fotbalistů ho prostě jako nemají rádi. Nemají rádi to vedení, to ČMFS. Já se jim nedivím. Já věřím tomu, že dá to těmhle těm klukům. Třeba bavím se konkrétně o Vláďovi Šmicrovi, který už nemá zapotřebí jako honit peníze. Fakt nemá, protože to byl chytrý člověk a nějakým způsobem se zajistil. Tak oni by chtěli posunout ten český fotbal nějakým způsobem. Ale jim furt jsou jim házeny nějaký klacky pod nohy. Oni si je zvolí jako nějaký poradní orgán a pak stejně s nima dělají takovýhle s těma legendami. Ty vole, já v tomhle tom s tebou poměrně silně nesouhlasím. Pan Šmicr je jedna z žab na prameni, která Fouska tam vůbec dostala v okamžiku, kdy udělali deal s Revolucí a podobně. Navíc v okamžiku, kdy Šmicr dělal manažera nároďáku, byla to úplně stejná blamáž, jako se děje teďkon. Povídalo se, že si nechává platit od Jarolíma, aby ho nevyhazovali a tak dále a tak dále. Takže zrovna Šmicáček za mě Nedvěd jednoznačně ano. Hele, k tomu Šmicrovi jenom řeknu, že ten tam dneska byl, že jo? Pozvali si ho jako poradní orgán, nebo co? A vidíš, jak to dopadlo, no? Aha, tak já to jsem netušil. Říkal jsem to už, když jsme jeli do té Plzně, mně by se líbilo, ale asi by to chtělo nějakým způsobem připravit Kováče, vyměnit ty suchopárka u 21, dát Kováček 21 a klidně se ho připravit na to Ačko postupně. Protože ten Kováče nebo Hyskýho? Klidně možná taky zkusit. Ten Kováč přece jenom má něco víc, ale hlavně si vem, jak pracuje v těch Pardubicích s těma mladýma, teď hrajou s mladýma stoperama, do Slávie, že Vlčka tam udělal do Plzně. Jo, jasně. Jeho obránce a... Souhlasím. Za mě Kováč teda je otázka, nakolik by to pro něj bylo zajímavý, protože je to budoucí trenér Sparty, tak je otázka, jestli pro něj bude víc ta Sparta nebo ten nároďák. A to už se zase zpátky vracíme k tomu, Sparta, o čem už jsme se několikrát bavili, že v tuhle chvíli prostě nároďák není ta top adresa a ukázal to i Trpěš, který samozřejmě přispěchal s vyjádřením, že vlastně ho práce u nároďáku nezajímá, že pro něj ten klub je prioritou, jo. Což je prostě za mě strašně špatně a špatný vnímání, nastavení, nicméně takováhle realita prostě v tuhle chvíli je. No, protože ta, co si tam si to teď může jenom posrat, jo, tam jako, nevím, jestli by tam něco dokázal. No. Hele, ještě padlo ještě jedno zajímavé jméno. Stravačory, vole. Jako když už, tak už. Ten by to odmít, protože si tam nemůže přivízt cizí posily. Jakože když už půjdeme do prdele, tak aspoň se Štramákem, jo. Přesně, ty vole, trošku s grácí. Ale, pojďme z toho udělat nějaký výcud z té tiskovky nebo z toho dnešního rozhodnutí. Co se změnilo? Nic, jsme happy nic. Jak dva grepy, všechno vůbec je v pořádku. Vůbec nic. A to já teda jako velký fanda té reprezentace, že jo, všude to propaguju, to fandění té reprezentace, musíš fandit prostě, i když se nedaří a jsou prostě jedem na euro, tak už já i teďka teda dostávám co pro to. Jako... Oni v podstatě těm fanouškům a těm, který tomu chtějí věřit a furt tam někde prostě si pamatuju, jak to bylo kolem té repre fajn, tak prostě je to další obrovský flusanec do ksichtu, kdy vlastně jim řekli, polepte si prdel, my si to tady budeme dělat po svém, jako, a vy jste nám jako někde tamhle uřiti, jako. Tady píše, ne, to ne, chtěl jsem dát tady, že Fofy ACS, Šmicr je předseda sportovní rady, kterou Fačero absolutně ignoruje a prej byl Šmicr dost naštvaný dneska, co si šel v jiném podcastu nějakým. Takže Šmicr tam byl, no, že jo, tohle. To se nedivím, no. Bylo nás prej. Asi 5 milionů trenérů nasraných. Já myslím, že to čekali, že ho odvolají, no, ale prostě prachy, no. Ale já musím říct, že potom po té blamáži toho Polska, kdy vlastně se nám v podstatě i zlepšila situace, ač je to paradoxní po výplachu 3-0 v Albánii, tak už jsem fakt čekal, že ho tam podržejí. No.
Jako manažer musíš mít koule na to, udělat rozhodnutí, které tě stojí i peníze. Musíš koukat ano. dopředu a ne prostě udělat tady to, kdy ho vyhodí vlastně potom po té Moldávii. To je prostě úplně... Takhle nemůžeš vést firmu nebo cokoliv, jaký spolek kartářů. Nemůžeš takhle vést, nemůžeš s nějakou vizí, nemůžeš. Já bych mu dal do trénu, ale když... Zlofousek je čura medál, který tam nemá co dělat. Omlouvám se, dětem. Nemá. Ty už spějí. Nemá. To není manažer, to je kreten, který chodí po routech, vole. To je všechno, já to viděl. Je 22.01, 02, takže můžeš jo. Tak spousteď. Ne. A ten Souček, ten Souček jde... To se vám předvedení manažerský rozhodnutí. A ten Souček jde za Fouskem a řekne, jo, ten trenér je bezvadný, on je s náma kamarád, tak my se ho tady necháme, vole. To je, to, vole, ten už no, je taky... Ale proč ho tam chtějí nechá? Protože si tam můžou dělat oni, co chtějí, on tam nemá absolutně žádnou autoritu a oni si jedou po svém parta kamarádičku, který se dvakrát za měsíc sejdou, šťouknou si to na hřišti, no ježiš, no tak jsme dostali 3-0 Palbány, no tak, tak svět se nespoří. Hlavně jsme porazili Fajery, jako. Na jednu stranu toho Součka, jako chápu, i když to řekl blbě, ale on nemůže říct, hele, stojí to tady za hovno, vyhoďte trenéra. Já si myslím, že takhle on tam úplně jít nemůže, ale... Tak ať drží hubu. Ať to řekne jako ten Sadílek, ať řekne, že prostě to není otázka na něj, jako. Pak to mohl říct možná jako šilhavý, že vlastně neví. Jestli tam... Nebo... No, takže, co budeme dělat? Budeme dál fandit českýmu nároďáku? Jo? Budem, no. My s Lukášem jdeme do Polska. Co, Luky, ne? Jedem. Je to v jednání, myslím si, Varšava že s Lukášem tam budem. Cože? Varšava nás čeká. Varšava nás čeká, natočíme video, s Lukášem si to tam snad užijem. Číža má červíka. No, dneska mi ho trošku podupali, tyvo. Já furt přemýšlím, jak to udělat, no. Hele, ještě tady říkal ten Martin z té český repre, ten SLO, že se bude vypravovat dokonce speciální fanouškovský vlak. Tak jako když to všechno dobře dopadne. To by manželka určitě měla radost, kdyby jsme jeli na tu dovolenou do Varšavy na prodloužený víkend s těma fanouškama v tom vlaku. Ale tohle mě na to no. přijde asi nejabsurdnější, že mě v tuhle tu chvíli víc by bavila, nebo víc bych se těšil na tu jízdu tím vlakem a atmosféru s těma fanouškama. A pak bych vlastně na ten fotbal se tady nemusel, tyhle, což je šílený, ale... Ne, ale o tom to je trochu, jako jo, ta repre. My jsme teďka vyrazili v pěti parta neskutečná do té Plzně. Hele, to bylo tak skvělý. Já nevím, jak vy dva na to jako vzpomínáte, jestli si něco dohodujete. To bylo skvělý. Jo, to fakt dobrý. A fotbal je jenom záminka, no, prostě. Ne, ale já si pamatuju cestu třeba na Euro v Polsku autobusem. A pak už si nepamatuješ nic. Ne, to bylo něco otřesného. Nastoupíš do poblitýho autobusu za Prahou, ty vole. A další se poblije v nástupu ve Šluklovském výběžku, ty vole. Co nastupuje, vole. Takže možná ten vlak bude lepší, no. Že tam si vyšlo, já si takhle pamatuju jízdu autobusem na baráž do Oslo, na baráž o mistrovství světa, 24 hodin v autobusu tam, 24 hodin zpátky, a byla to skvělá party, pamatuju si Drážďany, pak mám asi 4-hodinový okno, protože si za mě sedli nějaký dva Moraváci a ptali se, jestli piju slivovicu, na což jsem samozřejmě odpověděl, že piju. A prostě bylo to bomba, pamatuju si tam borce, který když jsme do Osla přijeli, tak vykládal, že si jde ochutnat nějaký typický norský pivo a přišel s basou kozlů, kterou vypil, ještě než fotbal začal. Takže první poločas prochrápal normálně na staďáku, na sedačce, o půli se ztratil, a se říká, ty vole, kde ho budeme kurva hledat tady někde, on tady někde na Holmenkollenu, nebo kde může být. Pak jsme zjistili, že druhý poločas prochrápal opřený okolo autobusu a celou cestu zpátky zase nepil, protože mu bylo blbě, jo. Takže prostě tenhle ten člověk jel celý den se ožrat do Norska a pak jel den zpátky, jako. To je přesně ono, o co nesmíme přijít v tom Německu. Mimochodem, teď jsem si vzpomněl, jak jsem s bráchou pana Chytrýho, nevím, jestli ty jsi tenkrát s náma jel taky do Allianz Areny, nově otevřený, skoro pár
pár dnů, myslím, byla otevřená, 3-0 jsme tam vyhráli s Bčkem české reprezentace, Auf Wiedersehen jsme zpívali furt Němčourům. A když jsme vyšli na ten stadion, samozřejmě hodně posilněný, tak tvůj brácha ujel, a spad 4 řady dolů. Jak byl na lize, to byly prudky ty tribuny. Ale. Tak pak jsme ho schovávali, aby ho nevyvedli, protože v tom českém sektoru jenom tam pořadatelé vyváděli ty požadavce prostě a měli po fotbale. Jako to jsou prostě pěkný zážitky, no. Já s tím souhlasím, ale prostě ten současný stav a to, co kolem toho je, tak prostě je bohužel na těch druhých miskách a už to skoro převažuje, no, tyhle ty zážitky, které prostě jsou pozitivní, když si je člověk aspoň trošku pamatuje. No. Nesmíme to brát tak expert, jako pseudoexperti, ale musíme to brát s fanouškovským. Já nevím. Já pojedu snad do Varšavy na 90% a určitě pojedu i na to Moldavsko se podívat, který bude podle mě úplně příšerný. To bude hrozný den, viď? Co? To je úterý? To Moldavsko? Jo, myslím, že jo. Že to je pátek úterý. Pátek úterý, no. Já to mám volno, takže sednu na vlak a pak ještě vlakem zpátky. Ale fotbal čekám asi strašlivej. Ty vole, ty Poláci, ale to mi řekněte, jo. Ty Poláci vlastně, ty zachránili toho Šilhavýho. Nebo kdyby vyhráli, jakože měli vyhrát, že jo, tak se stalo dneska na tom výkonném výboru něco jiného? Co si o tom myslíte ne. Ještě? Já bych si byl býval myslel, že dostaneme kotel, ale oni jsou ještě možná ve větší prdeli než my. takže to možná bude vyrovnaný. Ale kdyby to takhle bylo, jakože oni ho zachránili, tak to je ještě smutnější, než je to smutný. To je jako sorry, ale ty vole. To je jako, tyhle, já nevím, který z trenérů to tenkrát byl, ale někoho zachránila v křesle nároďáku, i tenkrát to snad, já nevím, Pelta, nebo kdo to říkal, že ho zachránila výhra nad supersilnou Arménií, která snad za týden doma rupla s Maltou. Jako. Tak mi to prostě přijde úplně stejná situace. Já nevím, jestli to byl Bílek nebo Jarolín, nebo kdo to tenkrát byl, ale to je prostě úplně šílený a prostě pro nás, který si pamatujeme době, kdy nároďák byl v žebříčku druhej na světě a kdy jsme jeli na přátelák na Stade de France a ne s tím, že si tam jedeme zahrát s Francií a užijeme si to, ale my jsme tam prostě jeli vyhrát a vyhráli jsme tam po naprosto skvělým výkonu, jo. A prostě pro nás je to obrovsky těžký, když prostě se koukáme nejenom na to, že to herně stojí za piču. To prostě se stát může. Může se stát, že ty hráči jsou z formy. Ale že tam prostě ta reprezentace ztratila kredit, ztratila jméno, atmosféra kolem ní je šílená, praštěná. Já třeba Martinovu práci v tuhle tu chvíli bych nedělal ani za zlatý prase, protože to musí být obrovsky těžký, když se kolem něčeho takového snaží vybudovat nějakou atmosféru, nějaký fandění, nějaký lidi a podobně. Zvlášť tady u nás, kde to úplně tradici nikdy nemělo. A on to buduje v tuhle tu chvíli, kdy se klepeme o to, aby jsme golem z penalty porazili bandu velibářů. Hele, já byl v Portugalsku a zažil jsem to Holandsko. Můžu ti říct, že asi nic lepšího v životě nezažil. Jak na klubový úrovni, tak na reprezentační. Protože tam, když vyšel ze střídačky pan Kleký Petra Brückner, ty vole, tak skoro stihnul i ten kotel, ty vole. Takže byl to neskutečný zážitek a já se obávám, že tady to už nebude, no. Ten zápas, jako nahraný, ten zápas s těma Holanďanama jsem měl nahraný na VHS a pouštěl jsem si ho 3x ročně, nebo 4x, to bylo skvělý. A po tom zápase, my jsme na to koukali, myslím, v jedný takový zahradní velký hospodě, a to tady ale zase na sebe prozradím blbost. No a pak to byla euforie strašná, že jo. Mě sundavali, já bych tam teda nevylez, jo, to nebylo v mých silách, ale sundavali mě na Václaváku policajti z koně. Tak to se mně se to stalo po finále v 96. V finále Evropy. My jsme byli někde u Václaváku v hospodě a pak jsme úplně ožrali, tak člověk a nahoru vyleze.
který přesně máš tu, i když jsme prohráli to finále, tak vylezli jsme nahoru a teď koukáš dolů a nevíš, jak dolů. Ty jsi tam vylez? Ty jsi tam vylez, ty jsi na toho koně vylez, jo? V 96. no. Já jsem se ne tam... úplně, že jsem seděl na koni, ale někde nahoře u toho koně jsem byl, někde docela vysoko. Tam je podstavec, tam to šlo blbě a já jsem teda byl asi dost komický, protože ono to klouže a to je trošku horolesčina. To nešlo prostě. Hele, rád bych řekl, že mě z koně nikdy nesundávali policajti, ale bohužel to říct nemůžu. Ale já to měl po hokeji, nevím, po kterým to bylo zlatu, ale po nějakým to bylo. No. Ty jsi na něm seděl? Ne, taky na, někde na ten podstavec jsem vylez a tahli mě za nohu dolů, že tam nemám líst. A... Ježiš, tak máme krásný hovada se tady sešli. Hele, ale chtěl jsem říct, tak jsme si jako zaspomínali tohle tamto, jo. Ale dá se na to říct, že když teďka jako bychom to pakovali, tak jsme fanouci úspěchu a prostě teď ten úspěch není, nemáme ho, ale o to víc možná musíme fandit, ne? Jako jo, ale já třeba budu, já jako fandím, budu fandit, ale musí mi to dávat nějaký smysl. Já klidně budu fandit klukům, který půjdou z první B třídy nebo druhý B třídy, půjdou hrát za českou reprezentaci, ale budu vidět, že nebudou se vymlouvat nějaký kraviny a budou prostě tam běhat po té trávě a ta tráva tam nebude, protože ji budou drtit svýma českýma kolíkama. A budou mít někoho, kdo se za ně postaví, když mu řeknou, že ten fotbal stál za hovno, což asi, když by to byli kluci z druhý B3, jak by stál za hovno, a on řekne, stojí za hovno, ale já jsem Čech, a v uvozovka, jako beru to hodně na dnešní, ale já za nima stojím. Prostě my to prostě vybojujeme, a ne, že budu furt, a že budu vlastně odezdaný po prvních dílčích neúspěších. Nicméně to hrozně přeháním, ale já jako nemám vztah bohužel k té reprezentaci. On ten člověk tam má šikovný, zajímavý hráče, ale neumí s tím prostě pracovat, nebo neumí pracovat s tím kolektivem. No? To je takový dobrý Jarda. Jo, je to hele, já si myslím Jarda, taky, že máme dobrý hráče. Sorry, že ti do toho skáču, ale myslím si taky, že máme přece dobrý tým celkem. Jako nehrají úplně v top klubech, nemají úplně super formu, ale myslím si, že po několika letech, po takový jako 5-6 letý pauze, možná i delší, si myslím, že teďka ten kádr papírově vypadá docela dobře, co? Jo. Já bych řekl lepší průměr. Já si myslím, že třeba před nějakýma těma dvouma rokama, kdy jsme hráli na tom Euru, když jsme hráli tu první fázi tý, jak se to jmenuje, Ligy národů, když jsme tady s těma Španělama plichtili, že jo, a hráli jsme s nima vyrovnaný fotbal, Švýcary jsme tady porazili, tak v tu chvíli, že jsme byli na nějakém vrcholu a teď zase, že to jde možná malinko dolů, no. A ty mladí... Malinko rychleji, no. Nehrajou ani v těch klubech pořádně, že jo, Hložek přestal hrát, v té Spartě Slávy taky není nikdo z těch Čechů mladý, kdo by tam hrál, že jo, Karabec, Daněk, tyhle ty Ševčík, který třeba vypadali nadějně, tak teď nehrajou vůbec, nebo Daněk začal v Pardubicích, ale... No a Vytíka tam nepostaví, protože se bojí. A Vytíka tam nepostaví. A v 6. minutě tam pošle prostě Brabce. To mi hlava nebere. Ten Vytík měl tak krásný reprezentační sraz, vole, že to nepochopí. A mohl pomoct 21, že jo? Ale hele, tohle zrovna neberu, pomoc 21. V okamžiku, kdy ten hráč má na Ačko, což Vytík jednoznačně má, tak prostě, jestli 21 v kvalifikaci bude hrát s Velsem nebo s Dánskem, s ním nebo bez něj, už by neměla být vůbec otázka. Jo, to je něco jiného, než pak, když je to závěrečný turnaj, kdy to Ačko sraz nemá, jo. Ale... Já furt než to Vytíka tam prostě furt nechápu toho panáka, který prostě vůbec by nebyl. Tam by měla být debata jenom, jestli odkope oba dva ty zápasy a celý a ne prostě, že vlastně ho nepovolá, protože je pomalej. Jo. To je jak kdyby ty vole řekl, že panák je pomalej a pak povolal mě, ty vole, to je úplně absurdní. Počkej, že panák je pomalej, někdo řekl, jo. Jo, teď to říkal Šilhavej, že nějak se takhle vyjádřil, že prostě z nějakých rychlostních důvodů nebo nějaký takovýhle žvás, to byl úplně absurdní. Ne, to bylo... Myslím, že je typově podobnej, ne? Říkal, že to zimový. Nebo... No. Tyhle tam nikdo takový typově podobnej není.
Nebo možná si jsou podobný, já nevím. Jo, jako fyzicky. Hele, pojďme trošku už od toho. Libore, jaký jsi měl ohlasy na ten monolog od Douděrovi? O kom? Pravej back český reprezentace. Myslíš Láďu Coufala? Já si myslím, že od Coufovi jsem nikde se asi nevyjadřoval. To docela jelo, ti řeknu, ne? Tyjo, tam má diskuze. Ale dobrý, hele, i tady dneska psal někdo, že s tebou souhlasila tak. Hele, já jsem dokonce i potkal v metru nějakého člověka, který teda mě oslovil, že teda nás sleduje a že teda je fanouškem Slávie a vlastně se mnou souhlasil, jo. Takže je mi jasný, že se mnou asi nesouhlasili všichni a asi třeba s větším odstupem bych možná volil asi jiný slova, ale to, co jsem tím chtěl říct, jsem tím prostě řekl a zatím si stojím a prostě neřekl takový názor na to mám. To, že tenhle ten člověk vlastně týden na to nastoupil v základu české reprezentace, mi přijde jako asi nejlepší vyjádření toho, v jakém stavu ta reprezentace teďko je. Jo, jenom, na to jsem se chtěl zeptat. Promiňu, jenom dotaz k tomu, víme, proč nehrál ten Coufal, nebo byl nějaký... Víme. Šetřil jeho kvůli žlutý kartě. No. Jo. On by se vykartoval na Poláky. Jo, takhle. Určitě vykartoval. No. Jo, oni byli třikrát za půlí, takže by tam mohl. Ne, to hlava nebere. Pojďme na chvíli od repre, ukončíme to ligou, namrsáme lidi na ligu, pojďme si tipnout, já vám budu dávat výsledky, které se budou, teda zápasy, které se teďka o víkendu budou hrát, ať namrsáme lidi na ligu a pak se rozloučíme a půjdeme do Hajan, nebo za ženama, za klukama, do Peřin. Jo? Já už jsem v Hajanech. ty, on vysílá z leže. Karviná Hradec. 1-1. 2-1. 3-0. Nic. Nedohraje se výtržnost hostujících fanoušků. Mimochodem, 1-2. Já chci jít v sobotu do Vroclavy, ale je to vyprodaný úplně až po střechu. 55 tisícový stadion, Slask Vroclav. Tam hraje Karviná s Hradcem? Já jsem ne, zlý bohemka. Slask Wrocław hraje s Legií Varšava. Hit polský ligy. Chci tam jet, ale nemůžu se dostat k lístkům. Tak kdyby náhodou někdo v chatu věděl o nějakým jednom volňásku, ale musí být na jméno, tak to je pana po polsky, jeden tikitánik. Pardubice Sigma. Překvapení 1-0. To jsem chtěl dát já, tak 2-1. Já dám 1-1. Já bych byl pro hosty. Já bych byl 0-2 klidně. Si myslím, že... Co? Tělocvikář to jedno. Tělocvikář Sílek. Jako Olomouc se mi docela líbí, i když venku nevím. Hele, a máme možná takový šlágřík, ne? Liberec, Viktoria, Plzeň. Pan chytrej. Liberec. Jak to vidíš? Řekni nám něco z Liberce, nějaký postřeh před zápasem s Viktorkou. Vidím to, že to bude vypadat jako vždycky se Spartou, Sláví, Plzní, to znamená nějaká penalta, červená, nějaký takovýhle nesmysl ve 115. minutě dvouminutového nastavení, já nevím, 1-3, 1-2. 0-1, prostě klasika. A pak už nás zase nechají hrát normálně ligu. Ty vole, tam postaví, tam bude 11 frajerů řídit autobus, vole, v tom Liberci, to je jasný ten. Odtivě je porazíme jenom my, že jo? Bohemka. 2-1. Liberec vyhraje. Jak je na tom ten Kozel? No tak 11 dobrá, 10 stojí za prd. Asi tak, no. Hele, já si samozřejmě myslím, že tam vyhraje Plzeň. Já taky. 2-0. Nevyhraje.
1-0 tam vyhrajem. Zlín Boleslav. Lukáši, ty jsi byl na Zlíně, na Bohemce. Ale ten Zlín to doma nějak ukopé na 0-0. Hele, Luky, pojedeš do Zlína na Boleslav? Přemýšlím nad tím, no. Chce pokochat. Hele, tak já překvapím. To bylo fakt hrozný. No, já překvapím a myslím si, že ten Zlín normálně tu bolku dá. 1-0 nebo halus nějaká. Nedá, ty vole to. 0-1. Tady máme šlágřík. Slavia Slovácko. 3-0. Jasná jednička. To samý. 3-0. Tady si budu přát, aby to byla plichta, ale asi to vyhrajou. No. Slovácko už není, co bývalo. Není, já jsem to říkal. Já jsem to říkal minulý rok, no zhruba na jaře, v létě jsem říkal, že ty kluci už jsou zazory, tam to sám říká i ten Svědík, že jo? Tady jsem jo, 869 diváků. Zlín Boleslav, 869 diváků, to se mi líbilo. Libor nám někam zmizel. A ono na odvetu jich pak bude o dva víc, podle mě. O dva víc, na odvetu. Hele, kde máme chytrý opana, ty vole? To nějak se... Jo, už ho tady Libore. Máme. Tady jste mi vypadli nějak. Ty jsi spad z postele, vole. Jsi spad z gauče. No dobře, jdeme na to. To jsou sobotní zápasy a v neděli se hraje Sparta Budějky, to je asi jasná jednička. 6-0. No pozor. Podroužek říkal, že tam jede vyhrát. Cože? Jako sportovní ředitel Budějovic? Nebude hrát karty z Rosicky. A nemyslel třeba do kasína někde vedle, nebo tak? Karty z Rosicky my si nedají. Ale oni mají toho 1,20 m Aliho. A ty vole, prostě jdou vyhrát. Ale jo, tak tohle, náhoda je blbec, štěstí chodí po horách, oni jsou z Budějovic. Abych si jako nedělal ničemu, ale myslím si, že Sparta vyhraje. No, Panák to by bylo, bylo největší překvapení kola. To asi jo. To by bylo Ne, ta tam Sparta je kurz pade, že bych zase vsázel. Co? Tam je kurz pade, že bych si zase vsadil. Jo. Saděl na Fajery, kurz 57. Nebyl si daleko. No. Nebyl. Teplice Baník. 1-0. Co? 1-2. Libor? 1-0. Teplice. Mhm. Fakt jo. Já myslím, že jim někdo bude chybět, člověče, za karty. Takovej ten z Egypta nebo z Arábie. Jo, vím. A myslím si, že i Beck jim, že někdo dostal červenou. Fila dostal na červenou. Ale nebo rokoval. Mně přijde, že Baník se začal jakoby dávat dohromady, zvedat a že tam bude zase takový to jejich tradiční. Teď už si myslíme, že už jsme vlastně dobrý a že tam dostanou v těch tepákách trošku pokušně. No, no nevím, minule tam dali bůra. Já vím. A nikdo jim nebude chybět, Teplicím bude chybět ta červená karta nesmyslná ze Slovácka. No a tu dostal kdo? To se nemůžu vzpomenout. To je, myslím, že Fila nebo někdo. Mareček. Mareček, dokonce, nekecej fakt. Mareček to byl. Určitě. Teplice jsou doma silný, mají spojený ten kotel teď o těch 10 lidech, ale myslím si, že vyhraje Ostrava. No. Hele, já něco mi taky říká, že to bude Baník. Nebo že tam Baník neprohraje. No a počkej, a poslední šláger víkendu Bohemka Jablonec. To je jasná jednička. Jablonec Bohemka. 3-0. Jo, Jablonec Bohemka, jo. 0-0. 0-2, my jsme venku lepší než doma. 1-0. Ty vole, pan Látal asi to tam zmátoří, vole. Myslím si, že jako to... Jako v dolíčku, asi... to hrajete doma, ne? Ne, Jablonci. Jablonci. Jo, to bude asi 1-1, no. Tam nezma... Tyva, možná bude už jako sníh, tyva. Oni nezapnou topení. Tam všichni sedí, takže to nemá kdo zapnout, tyvole. A bude to odloženo. Odloženo. Já si myslím, že tam... Ne, nakonec si myslím, že tam Bohemka neprohraje. A teďka vám chci ještě na konci říct, že... Kým já to dopiju, tyvole.
Anglie v 80. minutě vede 3-1 nad Itálií. Doma? Doma hraju. A mrkni se San Marino Dánsko, bylo to 1-1. Ty vole, San Marino Dánsko 1-2. 1-2. Srbsko Černá Hora, to je docela takový rizikový zápas. A jaký je stav? Proč? 3-1, 79. No jinak tam nic zajímavého. Ty vole, Litva, Maďarsko 2-2, teďka dali Maďaři góla, akorát mi to tam skočilo. Já vím, že to bylo 2-0, jsem koukal, no. Hmm. Jo, přitom to byl takový úspěch, že jsme tam ukopali tu plichtu s tím supersilným Maďarskem. Ale oni jsou dobrý, ty Maďaři. Já vím, ale to už je spíš takový. Ale stejně, že jo, tady Fofi, Dánsko dostal gol od San Marina, to je stejně hustý. No, tak prodavač zmrzliny se trefil, no, tak. Chystáte se na nějaký fočus vo víkendu? V Dolní Bečvě nebo kde, myslím, v sobotu, v Horní Bečvě, kurva, abych to nepoplet, pak to jsem fakt řekl, se loučí Milan Baroš, když tak. Ne. Já se chystám zítra nasednout do letadýlka a odletět na Sardinii, takže. Ty vole. Budeš na fotbal, natočíš nám video. Do Sassuola, nebo tak. Sassuolo, to je, Sassuolo je na Sardinii? Ne, ale myslím, že ne, tam je Cagliari dole. Tam je Cagliari. Zajdi si do fanshopu Cagliari se podívat, je to fakt... Já jsem skoro na severu, takže já to mám na Cagliari přes celý ostrov. A no, letím jenom na kouku. Co tam budeš dělat? No, dovolená, ne? Dovolená, no. Já se picnu. Já chci jít do toho Polska, do té Vroclavy, na tu Legii. To by se mi líbilo, no. Doporučuju na Sardinii ochutnat prasátko. Vynikající. Já mám to v plánu, mám to na pipeline, že to asi musí proběhnout. No. To je pecka. To je... Jo. A Cagliari je pěkný město. Hele, je to 100 km ze severu. Já vím, ale tak ono je kolem toho Algéra, toho je poměrně dost, takže tam asi... Mám takovou zážitek z Algéra. Algéra to je město a to i přesto, že moje žena na věži s bílou paní soutěží. Udělal jsem takový video, kdy jsem já dolepil víno a ona šla někam na věž nahoru se podívat, že to je historický krásný město, to Algero, tak jsem udělal takový jako rým. No, že si to pamatuju, to je divný. Ale text si nepamatuju, neumím text, sorry. Hele, nezdá se ti to. Fakt normálně je v tom ženská půl. Hele, zdravím Lepce, nevím, jestli omládnul, 10 kilo jsem schodil, ale jinak jsem překročil 40, takže střední věk a asi mi to sluší, no. Chtěli po mně v občanku, normálně, pánové, kupoval jsem vizoura minulej týden, v den, kdy jsem měl narozeniny, tak jsem v Kauflandu kupoval vizoura a frajerka mi říká, jestli mám občanku. Je fakt, že to teda byla nějaká mladá holka, která byla fakt nervózní, podle mě tam byla asi tak 5 minut za tou kasou, ale docela mě to pobavilo, no. Třeba tě chtěla vykouřit. Ježišmarja. Hele, skončíme vážně. Rozhodl jsem se, jo, že pardon. Skončíme vážně. Skončíme vážně, jo, jsem se rozhodl. Co říkáte na to Belgie, Švédsko a jak si myslíte, že se to dohraje? Ty vole. Je to strašný a víc bych to asi neřešil a dohraje se to, no, to ví, že se tam poločasně někde dokope, no. Tohle to je strašný. Představ si, že jsi jeden z těch 50 tisíc těch diváků a 2 hodiny tam teďka v tom stresu čekáš, jestli tam nevlítne nějaký komando a nebude tě střílet tyhle ze samopalu na té tribuně. Tak furt si myslím, že ty dva před tím stadionem na tom byly hůř než těch 50 tisíc na stadionu, ne? No to jo, no, ale ty nevíš, jako. Jo, jasně, no. Kdybych nevěděl jako divák, když tě tam 2 hodiny drží. Jo. No, ale si relativně... Ale zase to asi vyhodnotili, že to bylo bezpečnější pro ty lidi, než je pustit do těch ulic, no. Tak ono ale se to stalo pro tím zápasem, že jo? Jo, jo. Začátkem toho zápasu. A z taktických nějakých důvodů, to je hrozný, jako ty vole, v jménu nějakého kreténa, ty vole, prostě zavraždí lidi, vole, do prdele kretén, vole. Ušel, vole. Jestli to byl volný. Jestli to byl fakt volný. No to určitě byl on. To je jedno, to už není fotbal. To je jedno. Je to velká špatná, jak by řekla kamarádka jeho.
Teda, to je jedno. Ale no tak jo. Hele, kluci, díky moc, pardon, že jsme to tady mohli probrat. Díky, že jste se dívali. Mějte se. Čau, čau. Dneska je venku nový video na mém kanále, můžete vidět, jak jsme byli tady s Čížou a Lukášem a ještě s tatíkem a Lukášovým tatou, mým strejdou v Plzni. Pak jsme tam ještě pili s těma fajeřanama po zápase, bylo to bezvadný. Tak je venku nový video, video z Kolína, s Prostějovem ze Šance ligy, hodně vyhrocený závěr. Tam se tam ten rozhodčí málem nevodil z kolínského stadionu. Doufám, Šance liga je nejlepší hokejová soutěž na světě. Choďte na Šance ligu, na ty starý zimáky, protože tam se dějou fakt věci. Fakt jo. Jo, jo, jo. Takže to video bude ve čtvrtek snad, no a doufám, že v sobotu buď pojedu do Polska, anebo na toho Baroše asi se pojedu. Tak jo. Krmenčí právě byl do kebule. Hele, mějte se, čau. Mějte se, hele, čau. Čau.